OK, takže na zhradě, já jsem Michal Neštenas a tentokrát vás vítám u hry, která se jmenuje Tube Tycoon! Tentokrát vás vítám u videa, který se jmenuje Tube Tycoon. Dneska jsem si pro vás připravil po zase kratší době 10. díl z téhle vole nejvíc zbytečné série na tomhle tom podivným kanále. A taky se možná divíte, že jsem takový totálně retardovaný, je to možná z toho důvodu, že jsem ty vole nenatáčel strašně dlouhou dobu. A teď jsem se zase vrátil do toho režimu, takže... Jo, musím si trošinku tu retardovanost zdybit tady v tomhle videu, je to možná trošinku divný, možná se tady aj trošinku divíte. A vole, to je asi tak všechno, jako v minulém videu jsme skončili na 33,3 milionů odběratelech a bylo to neorazně super. Tohle nebude 10. video, že? To bude 11. video. Jasně, že to je 11. video, protože jsem prostě nenormální imbecil, ty vole. Jo. Tak jo, dámy a pánové, co pak dneska budeme dělat? V dnešním videu bych chtěl tady zase trošinku zvednout naši sledovanost, jak to děláme už normálně klasicky. Akorát v dnešním videu nebudu dělat žádný prostě timelapsy, jak už je to zvykem pomaly, protože jsem to dělal asi ty vole pravidelně pomalinku. Předchozí díly byly dělaný pořád timelapsem a tady tohle to už dělat nebudu. Jako vím, že se vám to možná líbí, ale můžeme to udělat někdy příště. Nevím, jestli tady tohle to budu ještě v tom pokračovat nějak moc dlouho, protože jsme překonali hranici, která je ty vole pomaly ani neuvěřitelná. A sám ani nevím, jak jsme tady tohle to udělali, jo? Prostě podívejte se, my máme prostě nehorázně velký množství odběratelů. Máme peněz, ty vole, se kterými bychom si mohli pomale vytírat prdel. A máme 1000 videí a to všechno za skoro půl roku. To je jako neuvěřitelný, jo? Jako když tak vezmeme, tak je to super. Zároveň, když se podíváme na naši sledovanost, tak je to ty vole fakt neuvěřitelný a každý den se nám to zvyšuje. Nechápu, jo? Prostě je to pořád o tom stejným a do budoucnosti vůbec nevím, co jako budu plánovat, protože... Jo, takhle, ještě se tady dá třeba vymyslet pár těch takových debilních a blbejch věcí, které by v této sérii šly udělat, ale už tady toho tolik není, když to tak řeknu popravdě. Takhle, můžeme... Ne, ono se vyplo natáčení, do prdele. Dámy a pánové, možná se divíte, proč jsem tady z ničeho nic začal ječet. Možná jste to už slyšeli, kdybyste to slyšeli, tak jste úplně normální lidi, ten, kdo to neslyšel, tak je nenormální. Já vím, že jsem divný člověk, jsem totálně nahypovaný, ale tady tohle videjko bylo tak klasický 15-minutový úžasný video, který jsem zakončil na čísle 1111 videí natočených, ale protože můj nahrávací program má se mnou nějaký problém zase, tak se prostě rozhodl, že mě asi nasere a že se mnou spolupracovat nebude, takže se vypl. A my tady máme skoro 43 milionů odběratelů, máme tady 1111 videí, na našem posledním videu je 55,5 milionů zhlédnutí a je to trošinku takový divný, jo, já doufám, že nám tady tohle nevadí a natočím pro vás tady další část téhle z té hry. I když je to asi po 3 minutách záznamu, natáčel jsem to asi 16 minut, docela mě to naštvalo, víte to? Já jsem to prostě jakože se na to podíval, ten záznam, a když natáčíte video, který je delší, a zjistíte, že to video má nakonec jenom 3 minuty. To není úplně nejlepší zjištění, které byste fakt jako měli cítit. Není to nic příjemného, nepřeju to nikomu, už se mi to stalo několikrát. Stalo se mi to fakt jako častokrát a něco bych s tím měl udělat, ale nevím, proč se to děje. A možná bych si měl jako předtím, než třeba začnu natáčet třeba nějak krátký videjko nějaký, a potom to zase vypnout a potom zase natočit nějaký video, aby se mi tady tyhle ty věci neděly, protože už se mi to stalo párkrát u tady téhle té série a nebylo to úplně nejpříjemnější, takže to je vlastně ten důvod, proč jsem to řekl. Jinak, přesně v tom videu jsem se bavil o tom, že by, když už vlastně nemáme žádný cíle, takže bychom si vlastně v téhle té sérii mohli vybudovat takový jakože respekt, nebo ne respekt, prostě to, že budeme nejlepší na téhle té Tube Tycoonské scéně a... Já si prdel. Vážně? Kamaráde, 404 milionů? Vážně? Kámo, ty nejsiš normální. O, kde jsem to skončil? Skončil jsem u toho, že jsem se bavil o respektu na téhle scéně. Chtěl jsem to udělat tak, že bychom si získali víc
odběratelů, než má náš kamarád PewDiePie na téhle té YouTube scéně. A mohlo by to být docela dobrý, já si myslím, že by to nebylo špatný. A bylo by to taky dobrý, já si fakt jako myslím, že by to bylo dobrý. Já nevím, proč to pořád opakuju, jsem takový trošku divný, nahypovaný, úplně zvláštní člověk. A bylo by to dobrý, ale podívejte se na to, kámo, teď to není možný. Hej, a dost, stačí, kámo. Ne, tady tohle to fakt stačí, já tady tohle to nemám zapotřebí. Mít tady videa, který mají 400 milionů zhlédnutí, protože to už fakt není normální. K čemu mi jsou ty všechny prachy, které tady mám? Povídejte. Nemá to žádný využití, je to úplně k ničemu a je to takový zvláštní, jo? Ale prostě podívejte se na to. To není možný. To je... kdyby to bylo v reálu možný, tak je to super. Možná to je možný, ale nejspíš ne. Ale kámo, podívejte se na to, teď to není možný, to není normální. Tak jo, dámy a pánové, natočíme tady poslední videjko z týhle série, nevím. Možná jakože bych tady tohle to mohl ukončit, protože tady tohle to má 57 dílů tady z téhle z té série prostě. A když se na tak podíváte, tak kámo, ale fakt, teďka si nedělám prdel. Ty zhlédnutí nějak z ničeho nic rostou velkým způsobem nahoru. A podívejte se tady na tohle, jo? Tady máme prostě video ze série z Road Fire. Má to 79 dílů, potom tady 58, to je Michelinová Revenge. A následně cedule, který mají 84 dílů v sérii, což je trošinku jako divný. Nevím, kdo by tady tohle to měl, nevím, komu by se tady tohle líbilo. Třeba tady se najde nějaký takový člověk, ale... Proč ne, že jo, ty vole do prdele? Dámy a pánové, dáme si tady čas, dáme si tady publikování, protože si myslím, že by to mohlo být dobrý. Co pak nám tady napíšeš? Oh, nádhera, takže publikace, nebo vlastně čas publikování, je od teď o 2 sekundy kratší než předtím. Takže už to nebude trvat tak dlouho, než se to vlastně dá na ten internet, na ty internety, než se to tam vloží. A bude to takový rychlejší, když se na tak podíváte, počkejte, my to tady natočíme, potom to seditujeme a teďka se dívejte na ten závodňák, vole, jo, počkejte, teďka. Oh, kámo, to jde rychle jako prase, to jde fakt nehorazně rychle, to se mi líbí, že tady nemusíme tak dlouho čekat. Počkej, my máme 5 bodů a za ty body nevím, jestli si můžeme vůbec něco koupit, protože... Jo, můžeme se tady pořídit dárky od fanoušků, ale předpokládám, že to ani nebude dostupný, protože to je úplně, to jsou úplně ztracený body a tady tato verze téhle hry ještě nemá možnost mít dárky od fanoušků, takže si to pořídíme, protože vole, potřebujeme zvýšit naše ego a musím vám říct, dámy a pánové, že v tuhle chvíli jsme si pořídili úplně všechny body, které si jdou pořídit. Je to takový trošinku divný, ale je to tak, je to pravda a už tady není žádný bod, který bychom si vlastně my mohli pořídit. Maximálně je tady ten Minecraft, ale ten Minecraft vůbec není dostupný, je úplně nedostupný a nedá se pořídit za body. Takže úplně všechny body, které tady jsou, jsme si teďka pořídili, máme úplně všechno odemknuté v tady tenhle z té hře a teďka nám jenom zbývá vydržet ty vole díl, než bychom se normálně vydrželi v téhle sérii, kterou tady natáčím na YouTube. A takhle, přemýšlel jsem i o tom, kdybych tady tuhle sérii mohl utnout, jakože fakt jako utnout, jo? Protože tady tuhle série má už víc dílů, než by normálně měla mít. Má 11 dílů, přitom je to všechno úplně o tom stejným a nic se tady neděje, popravdě. Fakt jako musím vám to takhle říct, máme 46 milionů odběratelů, jo? Tohle to jen tak člověk nemá. Je to takový trošinku velký číslo, ale podívejte se na to, prostě je to neuvěřitelný, ale je to zároveň pěkný. A chtěl bych to třeba například ukončit na 14. díle z téhle série, protože si myslím, že by to nebylo špatný. Jako myslím tím, jakože Michalino 14, Michelin 14, chápete mě, díky té 14. A myslím si, že by to bylo dobrý, takže pokud bychom to ukončili na 14. dílu a získali bychom třeba víc než 100 milionů odběratelů, tak by to bylo super a stalo by to určitě za to.
Já si myslím, že by to poslední videjko mohlo být i trošinku delší, takže kdybychom to udělali trošinku delší, tak by se nám nahnali ty odběry ještě víc a bylo by to ještě víc super. Tak jo, já tady zase moc kecám a nedělám věci, takže bychom tady mohli pár věcí udělat, že jo? Natočíme tady videa o vaření, natočíme vle nějakýho pstruha, nevím jestli to je pstruh, kámo to asi nebude pstruh, to je salmon, nevím co je salmon, a je to nějaká ryba prostě. S nějakým hnědým přírodním cukrem. A jo, přesně tak, je to všechno. Tak jo, teďka si počkáme, jestli se nám to publikuje. Kámo, to je strašně výhodný ty vole, ty publikace, to je o hodně rychlejší než předtím, to je nehorázně super. A strašně se nám to vyplatí než nějaký body ty vole, který už vůbec nepotřebujeme. Na nějaký zhlédnutí, protože jako my jsme ty vole youtubeři do prdele, uvědomujete si to? My bereme denně víc než 100 tisíce dolarů ty vole a na naše peníze to jsou miliony, kámo. Říkám ti, že my jsme bohatí, my jsme nejvíc bohatí a s penězma to máme do budoucnosti vyřešený ty vole na 10 let vole, na 100 let klidně jako jo. Máme 17 milionů dolarů. Je to divný? Asi jo, že? Je to takový trošinku zvláštní. Víte co? Já až natočím 14. díl z téhle hry, tak si najdu vývojáře téhle hry, což je Bionicle. Najdu si jeho bydliště. Osobně mu řeknu, ať udělá update. Ať tam přidá obchod, semka vole. Ať semka prostě přidá obchod a tam můžeme utrácet věci za miliony ty vole. Protože by to bylo nehorázně super. A takhle ty prachy nemáme vůbec využitý. My to máme úplně k ničemu, já už jsem to říkal i v minulém díle. Ale prostě mě to sere. Upřímně mě to fakt štve a prostě se s tím nic nedá dělat. Podívejte se na to, jo. Tady máme videa, který mají 238 milionů a 126 milionů. Předtím v záznamě, který vy jste neviděli, jsem měl videa, který měli 400 milionů a byly obě dvě za sebou. Což je trošinku zajímavý, že? Hele, podívejte se tady. Tady je pan Bionicle, kamarád Bionicle nás lajkuje a je to super, jo. Tady už jsme dlouho od něho neměli teda žádný podpoření, což je super, kamaráde, toho si vážím. Půjdeme se vyspat. Jo, přesně tak. A víte co? Za chvilku budeme mít 50 milionů odběratelů. Je to takový trošinku zvláštní možná, že? Ale není to špatný, je to super a budeme teďka víc, ještě víc egoističtí. A jo, tady, jak jsem to říkal, přesně tak, že tady tohle to není dostupný a že musíme prostě počkat na nějaký update, jo. Přitom ten update tady nikdy nebude, protože tady tohle ta hra nebyla aktualizovaná víc než rok. A je to strašně na prd. Je to fakt na nic a člověk s tím vlastně nic udělat nemůže, takže... Děláš si se mě prdel. Kámo! Teďka to myslím 100% vážně, podívejte se na to. 74,5 milionů zhlédnutí na jednom videu, kámo? Vážně? Hej, a dost do prdele, já už... Kdybych měl jít do důchodu, tak mám vole prachy, vole kurva, ještě tak na... 10 životů dopředu, ti říkám, no, kdyby takový nějaký věci byly, jo, kámo, ty vole. Delikátní pes. Tak sválně. Když se takovej trapnej a divnej název dokáže mít na sobě několik milionů zhlédnutí a chytne se na tomhle s tom podivným kanále. A i tady tohle z toho má 145 milionů zhlédnutí, což je neuvěřitelný a nevím, co na tohle z toho mám říct, jako jo, popravdě. Tak jo. Víte, co mě napadlo, je to úplná blbost, ale je to takový trošku zvláštní. Co kdyby jsme ty hry zvýšili na stovku, všechny tři? A všechny bychom je ukončili třeba na Steam díle. Není špatný, že? Je takový divný, ale proč bychom tady tohle stále mohli udělat, že? Není to špatný nápad, je to myslím si, že dobrý docela, takže... Začneme asi od zítřka. Je to, vole, nudná věc, je to, nikoho to nebude bavit a zajímat, ale můžeme to vyzkoušet. A zkusíme to prostě, i když nevím, jestli to uděláme všechno v jednom díle, ale pokusíme se teda a myslím si, že by to mohlo být dobrý, tak jo, my se vyspíme, pravděpodobně asi nebudeme moc jít do Brotherhoodu, můžeme jít do Brotherhoodu, tak to ne, tak to je super, dáme si teda publikování ještě rychlejší,
A to už bude asi maximální? Není to maximální, teďka to je ještě o 2 sekundy kratší, kámo, tak to je super. A jo, to je nádhera. Tak jo, dáme si teda ty hry. Dáme tam ty vole tohohle z toho Fire'a. Není to Fighter, jo? To je Fire. Protože tam není T. Tam není T. A počkáme si na pár videí z téhle z té série. Ty vole, to se načítá strašně rychle. Kámo, to není možný. Jako, ne že by se mi to nelíbilo, jo? Kamaráde Bionicle, rád tě poznávám, rád tě vidím, že mě zase tady podporuješ. Jo, super. Nelíbí se mi teda, že to natáčení a upravování trvá tak strašně dlouhou dobu, ale dává to asi smysl. Ale to publikování je nehorázně super. Máme bez takhle tak terabyte za sekundu. A jde nám to strašně rychle. Tak jo, dáme si tady ještě tady tohle z toho. Já vím, že to nikoho nezajímá, jo. Ale aspoň budeme mít míň zhlídnutí, než bychom normálně měli mít. Jo, bude mít taky víc videí. Jo, to je super. Bude mít víc zhlédnutí, jo, i když to nebude úplně nejlepší. Máme tady 10 milionů 25 a 25. A myslím si, že na to normálně kašleme, jo. Prostě tady dáme pár videí z těchto z těch videí a bude to super. Taky si vlastně získáme i úspěšnost u těch ostatních sérií, že vlastně jsme to nenatáčeli třeba pár dnů a z ničeho nic to natočíme zase. A bude to prostě super a lidi to bude brát a lidi to bude bavit, takže to bude nehorazně super. A myslím si, že by to mohlo být dobrý, takže jo, počkáme si ještě tady na tohle videjko a dáme tady teda ještě pár těch videí a dáme to na 99. díl, jo. Ještě se počkám teda. Ještě si počkám na jeden díl, protože to bude asi všechno, si myslím, tady z dnešku. A, takhle, zítra, v téhle hře bych zítra mohl si pořídit ještě v Brotherhoodu možná tu publikaci, nevím, jestli to jde ještě. Je to nehorázně super, jo, je to super, úplně nehorázně úžasný a je to strašně výhodný. Počkej, můžeme ještě? Oh, můžeme ještě. A ještě? Hovno, nádhera, tak to je super. A potom tady teda ještě zvedneme tady tohle, tu revenge, tu naši pomstu, Michelinovu. A následně tady tohle. Jestli se nám tady tohle povede v tomhle videjku, já to můžu ukončit. Tady tohle videjko. Ne tuhle sérii, tohle videjko. Ukončím tady tohle videjku, až budeme prostě za sebou 3x100. Bude to super, že? Já vím, že nebude, to bude úplně trapný. Tak jo, dáme si zase publikaci. To už bude asi maximální úroveň, ne? Ne? OK, proč ne, že jo? Kamaráde, jako nevadí mi to, jo? Dá se tady ještě něco udělat? Nemůžu, škoda. Tak jo, dáme si teda hry, dáme si tady tohle. Dáme tam tomu zase 3 videa za sebou, protože to dává smysl, bude to dobrý, bude to nahrozně super. A počkáme si teda, až tady tohle to bude. Zajímá mě, jak dlouho bude trvat ta publikace. Ty vole, to je za sekundu hotový, ty kráso, tak to je nehorázně super. To se mi líbí, to se mi hodně líbí. Konečně jsme využili ty body na něco pořádného a netrvá to tak strašně dlouhou dobu, jak to trvalo předtím, protože předtím to trvalo okolo 8 nebo 7 nebo 9 sekund a teďka to máme za sekundu publikační na tom YouTube. A nebo YouTube, na tom Tube Tycoonu, vole. A nebo na tom Tycoonu, nevím, jak to mám říkat, ale tak prostě to je jedno. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl hry. Dáme si tady Michelinovu revenge. Můžu natočit 3 videa? Jo, takhle, takže my můžeme za den natočit 9 videí. Což je nehorázně super, je to pro nás superově výhodný. A je to prostě super. Zároveň ty vole, to video se tam dává strašně rychle, což je teda pro nás taky nehorázně super a ani to není možný pomale. Tak jo, dáme tady ještě tady tohle. S tím, že za chvilinku budeme mít zase tu 100 tady. Předně jsme měli asi 50 nebo 60 nějak tak, ale zvyšuje se to jako pomalinku, ale pořád to jde nahoru. Což není špatný. Tak můžeme zase. Já vím, že to je takový nezábavný, jo, třeba pro někoho. Jako nevím, pro koho by to bylo zábavný. Třeba tady se najde nějaký člověk, vole, tam v pozadí. Ahoj! A teďka tam dáme tady ještě tady tohle. My to takhle můžeme spamovat a my to vlastně můžeme mít jako víc odběratelů takhle, to je jako není špatný. Ale je to takový divný, jo. Protože ty hry mají pořád zájem, mají to, má to tady 50 milionů zhlédnutí. Je to super.
A má to docela jako přibližně skoro stejný počet zhlédnutí. Je to trošku divný, ale je to tak. A, tak jo. A máme tady teda Brotherhood. V Brotherhoodu máme ještě Redlands, to můžeme si pořídit publishing. To už bude maximální level, řekni mi, že to už bude maximální level. Není to maximální level? Dobře, kamaráde. Já už to asi pořizovat nebudu, protože už to nepotřebujeme. Máme to hnedka za malinkou. Ne, co jsem to udělal? Kámo, ne! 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 Ne, já jsem byl mimo, do prdele. Ne! Ne! Já to chci smazat. Já to chci smazat. Já jsem to nechtěl udělat, do prdele, to jsem nechtěl. Já jsem to tam nechtěl dávat. Ale tak to nevadí, já jsem tomu zkazil úplně atmosféru, jsem prostě totální creeper, vole. Jsem zvláštní člověk, nevšimněte si toho. Prostě jsem divnej a jo, za chvilku tam bude těch 100 videí. Dámy a pánové, já si myslím, že když tady nemáme teďka co dělat a vy byste se tady koukali pořád na to, co tady dělám, tak bychom to tady mohli zatím střihnout a já, až budu u těch dvou z těch videí, tak to tam dám. A nebo víte co? Dáme to všechno na 101, ať to takhle je lepší. A když jsem to předtím poslal, tak to bude ještě lepší než předtím. Takže zatím čau. Tak dámy a pánové, hlasí se vám kapitán Michalino 14 zpátky u tady tohle záznamu divnýho. A momentálně jsem si tady nafarmil 1231 videí celkovýho počtu. Protože mám tady připravený ty 3 videa z těch her a chci mít celkově vlastně těch videa v počtu 1, 2, 3, 4, což by bylo nehorázně super. A dneska kolikátýho je? 25. srpna. Dneska máme oficiálně víc odběratelů než PewDiePie. Jestli nás překoná, tak je super, ale bude to pravděpodobně tak za 2 roky. Tak jo, dáme pánové, dáme tam teda těch pár her, máme tady 101 a ukončíme to, nebo ne? Jo, ukončíme to. Jo, prostě to ukončíme. Když už, tak už. To bude super. Tak pojď. Chci vidět ty záznamy, kámo. Myslíte si, že to bude mít dobrý zhlédnutí? Já si myslím, že ne. Ale když už, tak to bude super. Kámo, vidíte to? Ten publish trvá jenom 1 vteřinu. Je to super. Zároveň je to prostě nehorázně užitečný, takže jo. Tak dáme, pane. My se budeme teda vyspat. A to je asi tak všechno. Já doufám, že se vám tady tohle videjko z téhle hry, z téhle podivné série líbilo. Budu určitě rád, pokud ho ohodnotíte palcem nahoru, však vy tady tyhle ty hovadiny znáte. Já se s vámi teda rozloučím a u dalšího videjka zatím čau.